Právě dnes by se Karel Kryl dožil 70 let. V následujícím komponovaném pořadu, nazvaném Nepohodlný Karel Kryl, se jeho autoři Vladimír Hendrich a Vojtěch Klimt soustředí hlavně na některé méně známé či často přehlížené stránky života a díla básníka, zpěváka a politického komentátora. Řeč bude o Krylových tvůrčích počátcích, o jeho životě v exilu a práci pro rozhlasovou stanici Svobodná Evropa, o překladech jeho textů do němčiny a polštiny, o tom, jak vnímají Krylův osobní a tvůrčí natyrel jeho nejbližší přátelé, o Krylově přístupu k tvorbě a k politice a také o reflexi tohoto vztahu v našich médiích, o jeho vztahu k hudbě a v neposlední řadě rovněž o Krylově úloze národního barda, i vzhledem k jeho lásce k českému jazyku a kultuře. Je jaro, větry vanou od jihu do cely. S bohem či naschledanou, obecné veselí. Jsou stromy plné mízy a někdo jiný sklízí. To, co jsme zaseli, to, co jsme zaseli. Jsou stromy plné mízy a někdo jiný sklízí. To, co jsme zaseli, to, co jsme zaseli. Školy dozvonilo poslední zvonění, před v duši temno zbylo a v srdci vězení, povinných ani slechu a jiným ku prospěchu jsou naši ranění, jsou naši ranění, povinných ani slechu a jiným ku prospěchu jsou. Naše ranění jsou naše ranění. Je jaro, ledy plovou s narkózou do žíly a s maskou sametovou jde ústup zdvořilý a na mohyle něhy mráz uhrabává sněhy, jež zimu přežili, jež zimu přežili. A na mohyle něhy mráz uhrabává sněhy, jež zimu přežili, jež zimu přežili. V následujícím komponovaném pořadu společně s jeho spoluautorem Vojtěchem Klimtem připomeneme rovněž leckterá oficiálně opomíjená fakta týkající se života a díla Karla Kryla a současně přiblížíme, jak vnímal svůj lidský a tvůrčí úděl on sám a jak ho vnímají dodnes někteří jeho blízcí přátelé. Domníváme se totiž, že novinářů, politiků i písničkářů, kteří velmi rádi vystupují, jako by věděli spoustu věcí mnohem lépe než Kryl, máme u nás více, nežli je zdrávo. Věříme také, že osobnost Krylova významu si zaslouží věcnější a méně přezíravý přístup k hodnocení jejího natyrelu, nežli je v některých tuzemských médiích dodneška zvykem. Jako první vítám v rozhlasovém studiu dva Krylovi přátele a také životopisce, emeritního předsedu klubu Karla Kryla Martina Štumpfa a současného předsedu klubu Karla Kryla Vojtěcha Klimta a ptám se, jak vidíte počátky Krylovy tvorby v průběhu 60. let? Vojtěch Klimt? Karel začínal psát písničky na keramické škole, jedinou oficiální, kterou přiznal, kterou přiznává, tak byla taková hříčka, která byla trošku na motivy semaforských písniček. Potkal jsem svou tchýni, viděl jsem řadu Karlových prvotin, které zůstaly zapomenutý a musím říct, že v podstatě právem Karel velice měl dobrý čuch na to, co je kvalitní. Takže
pak, když přešel do Teplic, tak začaly vznikat písničky daleko ve větší míře. Psal i nerýmovanou poezii v té době, pak na to rezignoval. A ohledně toho, že je dneska vnímaný hodně jako symbol toho 68. roku, což je taková snaha, i aby tak byl vnímaný, tak Karel tenkrát byl z toho hodně rozpačitý a moc nedovedl představit, že stejní lidi, kteří se podíleli na politických procesech v 50. letech, který pokračovali v jistý míře i v 60. letech a který se podíleli na cenzuře, budovali tady STB a podobně, tak si moc nedovedl představit, že tyhle ty lidi teďka budou budovat nějaký pokus o demokracii. A rozhodně v té době samozřejmě nějaké uvolnění vnímal, ale nebyl naivní, jako byli například socialističtí hippies, z kterých měl Karel docela nepokrytou legraci. Z toho taky vznikla písnička Pasážová revolta, nebo teda aspoň její první dvě sloky, když Karel v době návštěvy Josefa Broze Tita v Praze bloumal s jeho velkou platonickou láskou Danielou Včeličkovou po Praze a zavítali i do pasáže Platýs, který tenkrát okupovali Jaroslav Hudka a spol. Všude visely nápisy Chceme lásku, nechceme válku a podobně. To byla taková atmosféra bezstarostního nadšení z domnělý volnosti. A Karel napsal první dvě sloky Pasážové revolty. Velice Karel rád podporoval svoji pověst věžce, takže rád tvrdil, že tou písničkou mnohý předpověděl, protože známe poslední velice tvrdou sloku. Ale asi dvakrát prozradil, že ta třetí nejtvrdší sloka, která končí oblíbeným sloganem i současných nespokojenců s režimem a věcma, rijeme držkou zemi, tak napsal v podstatě až po tom, co sem vstoupily armády 5 socialistických států. A Karel tu pověst proroka rád podpořil, i když to neměl podle mě zapotřebí, protože spoustu věcí pojmenoval před jinýma a odhadl toho hodně. Ale lidi mají ty legendy rádi, takže Karel tohle to věděl. Původně ta písnička, protože se nehlásil k těm hippíkům, tak původně to nebylo v ich formě, kterou známe. Začínalo to nosit dnes z mody kopretiny, čímž okrádají stáda. Ale Karel, protože měl mimořádný cit na písňový text, tak z toho cítil, že to není ono, tak pak z toho vznikl takový generačně sebekritický text. A paradoxně tato písnička měla v době jeho největšího koncertování v 69. největší úspěch. Trošku to něco možná vypovídá o naší národní povaze. Karel tam mimo jiné v té písničce taky zpívá o emigraci, s kterou už ta generace má zkušenost a v té době, kdy to zpíval, tak určitě netušil, že to taky jedno bude zpívat o sobě. V 69., když převzal moc Gustáv Husák, tak hodně přituhlo. V té době ještě lidi byli ochotní a měli odvahu jít do těch ulic, ale netušili, že politici jako Dubček, Svoboda, Černík, že vlastně podepsali zákon, takzvaný pendrekový zákon, na základě kterého potom demonstrace v tom 69. potlačili. A Karel, když vlastně viděl tu brutalitu, když už to nerozehnali Rusové nebo sovětský vojska, ale rozhádnila to česká policie, česká armáda, dokonce tankama, tak to viděl jako už asi hodně špatnou situaci, v které by se těžko mohl nějak uplatnit rozumně. A myslím si, že to, že vlastně nakonec zůstal venku, tak to bylo jedno z jeho nejlepších rozhodnutí, protože tady by nemohl pracovat, nenatočil by tolik desek, nevydal by tolik krásných knížek a nemohl by ze svobodné Evropy se tady snažit ty lidi nějak držet nad vodou. Docela mě občas dojímá, že dneska spoustu lidí ho za to odsuzuje, že utek a že nás tady nechal. Podle mě není vůbec žádná odvaha tady v té době zůstat. Spíš to byla neodvaha odejít ven někam, kde je trošku normálnější situace. Řada z nich chtěla pracovat pro to, aby se to tady změnilo. A Karel to nezhodně těžce, že se tady na ně lidi a do dneška dívají skrz prsty, že vlastně utekli, ale podle mě je to velký nepochopení. Já s tím souhlasím. Martin Štumf? Takže opustit republiku jako Karel Kryl, to byla velká odvaha. On taky neznal jazyk, šel do neznáma
a bylo to pro něj nesmírně obtížné. A přeci se mu podařilo se tam prosadit a souhlasím s Vojtou, že ta jeho činnost ve Svobodné Evropě byla pro národ velmi významná. Jako celá ta rozhlasová stanice mi připadá nedoceněná. Bylo tam spousta skvělých lidí, kteří vykonali kus velké práce a nikdo jim vlastně po převratu nepoděkoval. Nikdo je nevyznamenal. Navíc jsou dneska hodně často zapomenutý úplně. A je to velká škoda. Blízký přítel Karla Kryla od prvních let jeho mnichovského exilu i kolega z rozhlasové stanice Svobodná Evropa, lékař Stanislav Gilan. To bylo tak, že když přišel Karel v 69. roku, myslím, pro něho byla Svobodná Evropa tím jediným spolahlivým a živým pojítkom s domovinou. Nějaké dopisy a tak, to bylo všechno jisté. No a jiné spojení nemal. Karel mal to štěstí, že zo začátku ani tak velmi ne, ale potom už si sám vysílal, potom byly ty vysílání All Together v sobotu v noci. Tam těž se vysílali jeho věci, myslím Poliaci, myslím Nerušili Slobodnou Evropu. Oni hrali těž jeho věci, takže se to nahrávalo všelijakými jinými způsoby. Já vím, že byly také gramofonové, ty velké LPčka, ty byly v různých obaloch, nie v krylových, ale v různých jiných, jako jiná pop music, alebo operety. No a to všechno takýmto způsobem se dostávalo tiež k tomu. Takže tých způsob bylo veľa, ale hovorím, Slobodná Evropa byla tiež, myslím, nejvýznamnější spojení Karla s domovom, co se nedá podceniť. Viete, a potom jak sa stal zamestnancom. To bola chyba, že on sa stal zamestnancom. Viete. Karel nemal tú mentalitu zamestnanca. On ráno vstať a ísť do práce, to je úplný nezmysel. On nebol dobrý zamestnanec. On mal zostať freelancom celý čas. Mali ho lepšie platiť, viete, ale oni ho neplatili dobre. No. Ja viem napríklad od jedného Američana, ktorý tam pracoval, že bola jedna schôdza, kde sa bavili o úrovni komentárov a Kryla vychválili samozrejme niektorí do neba, teda Jezdinský najmä. Povedal, že Kryl je človek, ktorý vytvára program, ktorý má cenu, ktorý sa dostane k ľuďom, ktorý sa dostane nielen k nejakej malej vrstve ľudí, ale k veľkej aj na Slovensku. Martin Štúmf. Ta činnost těch dobrých lidí ve Svobodné Evropě byla srovnatelná s chartou 77. A ta se dodnes vyzdvihuje, charta, ale ta práce exulantů pro vlast, ta je zapomenutá. Vojtěch Klimt? Já si myslím, že dokonce ten vliv té Svobodné Evropy byl větší, protože třeba moje generace o tom disentu nevěděla téměř nic. Skutečně ta moc fungovala tak dobře, že my jsme se o tom skoro nic nedozvěděli, ale znali jsme Svobodnou Evropu. A jak někdo docela výstěžně řekl, byla velká zásluha Karla Kryla, že vlastně ty študáci, když šli do těch ulic v listopadu 89, tak nebejt Kryla, tak by vlastně nevěděli, proč tam jít. Nad mozkem poslušnost a nad rozumem víra a správná příslušnost je víc než v botě díra. Mámu jsme zapřeli a brácha zapřel tátu. Někdo se odstřelí a jiným slámem hnátu. Ďábel nás hnal a šli jsme jako ovce. Každý z nás znal, že zvěř se stane zlovce. Každý však šel a na chytrost měl štempl. Náš cíl se skvěl, si proti tak si lempl. Pararam, nad oči slepota, sám do uší dáš vatu, je z tebe despota, asi nadáváš katu. K dobrému příteli zas obracíš se zády, a když ho odstřelí, po smrti dáš mu řády. Žene vás čert, zas jdete jako ovce, není to žert, už zvěř se stala zlovce. Přítel je skřet a nad rozumem víra, vpřed jenom vpřed, vpřed jenom vpřed. Před, jenom před, a vpředu smrdí síra. Karel Kryl se v mnichovském exilu věnoval i vydavatelské činnosti. Řekni, Vojto, o ní něco víc konkrétně. To byla taky docela velká odvaha
protože v exilu existovalo několik nakladatelství, ale takhle v takové míře si vydávat sám vlastní věci, navíc to byly gramofonové desky zpočátku hlavně, tomu se v exilu nevěnoval v té době nikdo. Karel si teda vydal pár desek, prodělal na tom obrovský peníze, protože přes různý sliby mu nakonec žádná z těch exilových organizací na to nepřispěla. Přitom to byly z dnešního pohledu zásadní věci, které tady ovlivňovaly mínění lidí a do dneška mají velkou i uměleckou hodnotu, ale Karel místo, aby psal písničky, aby se zabýval poezií, tak místo toho musel balit desky, posílat až někam do Ameriky, pak se mu to vracelo rozbitý, nezaplacený a přispělo mu na to v podstatě pár kamarádů, od kterých si to ovšem nevzal jako dárek, ale všem jim to postupně splácel a nakonec jim to i splatil všechny ty jejich půjčky v podstatě. V roce 1974 vydal poslední desku, to byla EP deska Carmina Resurrectionis, kde mu slíbili křesťani, že mu udělají velkou osvětu v exilovém křesťanském tisku. Nestalo se, Karlovi spousta těch desek zůstala, tam se opravdu hodně zadlužil a už od té doby vlastně žádnou desku nevydal. Občas jednou za pár let vydal knížku poezie, byl ze slavný tiskařský rodiny. Ty knížce měl velký vztah jako k artefaktu, jako výtvarnému dílu a knížky v takové podobě, jako si je vydával Karel, tak se v exilu rozhodně nevydávaly. To bylo něco mimořádného. To jsou bibliofílie na kvalitním papíře, velmi pečlivě provedený. Z rozhovoru se Stanislavem Gilanem. Karel Kryl byl samozřejmě exulant, nikoli emigrant a hrozně to pro něj bylo citlivé téma. Přesně, víte, my jsme rozlišovali mezi emigrantom a exilom, nebo bola kopa emigrantov, to byli ti, čo ušli, najprv sa nastrašili strašným spôsobom, potom boli vonku, oni by sa boli chceli aj vrátiť, ale už sa báli, viete. Takže z ekonomických dôvodov oni sa nejak zariadili v tom Nemecku, v tej Amerike a kde boli. No ale to neboli exulanti, exulantov bolo málo. No a my sme to definovali s Karlom. Blízká přítelkyně Karla Kryla, Dáša Vokatá. Podstatný bylo to v tom exilu, že vlastně my jsme byli takzvaně na svobodě, ve svobodném světě, ale my jsme byli nesvobodní, my jsme neměli svobodu zpívat svému publiku, vlastně českému národu. A to byla ta základní bolest, která nás pronásledovala celou dobu. A na tuhle tu bolest určitě jsme všichni nějakým způsobem zařvali. Někdo to přežil, někdo ne. No, někdo skuhrál, my jsme se snažili neskuhrát a scházet se a zpívat. A například Karel Kryl mě vlastně dokopal k tomu, abych natočila LP. Moje první LP, Láska ve svobodné Evropě, kde mi dokonce půjčil svého takzvaného dvorního technika, zvukaře, pana Kelbla, který se mnou natočil to LPčko během 2 hodin, tehda bez jakýchkoliv efektů. A tyhle ty písně, které jsem natočila v roce 84 v Rádiu Svobodná Evropa, vyšlo to pak na desce V šafránu, tak ty písně pak Karel vysílal z Rádia Svobodné Evropy do Československa. A právě za asistence Karla Kryla si Dášo vlastně také v roce 1984 ve Svobodné Evropě naspívala svou píseň Až se rozejdem, která se posléze stala českou exulantskou hymnou. Až se rozejdem, prej se nesejdem, neboť nám brání hranic pruh. Sejdem se stejně, nahoře stejné, nahoře té, kde pánem je Bůh. No a to bylo naše jediné zadosti učinění, že možná si to tam někdo poslechne mezi těma rušičkama. Ale byl to vlastně smutný úděl člověka, který miluje češtinu, ryzí češtinu a ze kterého se hrnou písničky a nemáš publikum. Jo? Takže exil je smutný. My jsme neodešli dobrovolně a ta železná opona tehda jak byla, tak ta byla neprodyšná. My jsme se nikdy už nemohli vrátit a nemohli jsme vidět svoje příbuzné. Například já, když jsem vycestovala nedobrovolně, že jo, tak si moje babička s dědou pustili plyn, vzali si život, protože věděli, že už mě nikdy neuvidí. To si dneska mladí lidé nedovedou představit, když vyjíždějí svobodně do světa a vracejí se, kdy chtějí. Co řeknou ti páni,
co sedí cestrnule, plítu na ty, kdož opustí vlast. Zas budou jen mlčet, jak mlčeli minule, třásti se strachem a tiše si krást. Co řeknou ty dámy, co sedí tu z kukátky, tehdy až opravdě zakážou hrát. Vím, budou zas ochotně poslouchat pohádky o tom, že pravdy je třeba se bát. Co řeknou ti všichni, kdož dnes ti tu tleskají, tehdy až mocní ti umlčí hlas. Zas budou jen tančit, jak jiným pískají, hopsat tak dlouho, až slámou si vás. Stanislav Gilan. On například seděl někde a maltácky odpíval a popísal to textami. Tam si písal svoje věci. Tím začali vlastně tyto pěsty, víte. To nebylo tak, že on seděl v nějaké miestnosti za písacím stolom a tam tvoril. On tvoril v pokrčmách a ráno išiel do jednej kaviarničky na raňajky, on si dal pivo, s tým začal. On si objednal kopu vecí, čo mu chutilo. No a už aj začal písať na nejaký zdrav papiera, alebo hovorím na tácky od piva. On mal tú svoju taštičku a furt si to tam vláčil zo sebou. Tak to písal, no. Hovorím, on bol úžasný talent, viete, že on ovládal jazyk a miloval jazyk. On miloval češtinu úžasne. No a potom tam jedna holka sa pokúšala, bola manželka, Vláďu Krtila. A ona sa to snažila preložiť do nemčiny. Tiež sa Karel pokúšal nejakým spôsobom dostať aj k nemeckému publiku, čo sa mu teda vôbec nepodarilo, lebo jeho texty preložiť, to jednoducho nešlo, alebo tam neboli ľudia, ktorí by to boli vedeli. Vojtěch Klimt. Karel žil hlavne Československem a spíval o Československu a kdyby sa to preložilo krásne, si myslím, tak... On říkal, že ve východním Německu spíš. Ve východním Německu tam přece byly v podobné situaci jako v tom Československu, takže tam ho trošku víc chápali. No. Poliaci ho dobře chápali, to šlo. Mm-hmm. To išlo aj tým príbuzným jazykom. Nevím, či jste počuli to jméno Fred Znamierovský. Ten pracoval v polském oddělení Slobodné Evropy a potom odišel zo Slobodné Evropy, lebo on se tam necítil dobře celý čas a potom išiel do Spojených štátov a žil v San Diego. No a Fred Znamierovský, ten vysielal v polskom oddelení Slobodnej Európy Karla. Oni boli kamaráti, chodili na pivo a poznali sa dobre a Fred hovoril veľmi dobre po česky. Ja viem, že oni pracovali na textoch. Dlho spolupracovali, ja neviem, koľko to trvalo, táto spolupráca. Vojtěch Klimt? On v podstate preložil Karlovi asi 15 písniček a shodou šťastných okolností, protože na rozdíl od archivu českého vysílání Svobodné Evropy, který je dost postrácený, tak Poláci ty nahrávky všechny zachovali, takže existují a jsou z toho moc dobrý nahrávky. Z rozhovoru s Dášou Vokatou. Jedna z věcí, kterou mají Martin Jerous a Karel Kryl společnou, je, že oni nestratili, na rozdíl od četných lidí, kteří se dali na politiku u nás po roce 89, nestratili vztah k normálnímu člověku a k tomu, co se děje. No, jak já jsem je dobře znala, takže oba, i Karel Kryl, i Ivan Martin Jerous, žili hlavně normální život. A co je nejdůležitější, že nerozlišovali lidi. Oni se bavili na stejné úrovni, na stejné rovině s popelářem jako s prezidentem. Jim to bylo jedno. A opravdu lidsky jsem zažila Magora, dokázal se bavit jako sedlák, ale dokázal se taky bavit jako intelektuál. A to samé měl v sobě Kryl. On měl pro každého, koho potkal, s kým se střetnul, pro každýho měl nějaký hezký slovo, nějaký dobrý slovo. A rád si povídal a vůbec ty jízdy, ještě jak jsme jezdívali vlakem a ve vlaku se mohlo kouřit a popíjet vínko, že a při těch jízdách jsme si jak já, tak Karel, tak všichni jsme si tam psali básničky, povídali se s lidma, který se zrovna přichomejtli. A to byl právě ten normální život. A ještě co se týče ty lidskosti, tak třeba bych chtěla zmínit, že co spousta lidí neví, že Karel Kryl, nejen, že podporoval třeba mě, když jsem měla málo peněz, živila jsem sama dvě děti, takže vždycky, když přijel do Vídně ke mně, tak naplnil ledničku, uvařil, pomáhal, kde mohl, ale taky podporoval děti v třetím světě. Myslím, že měl dva patronáty, které pravidelně platil a to ví málo kdo.
Takže ta lidskost na prvním místě. Jak vidíš to období po listopadu 89, jaký měl Karel Kryl z tvého pohledu vztah k politice, proč se tím tolik trápil, jak si to vnímala, když jste se bavili? On byl v Praze a já jsem se v té době usadila na statku u Ivana Martina Jirouse, protože jsem neměla čas jezdit do Prahy, takže jsem spíš v té době intenzivně žila s Jirousem a Kryla vlastně jsem moc neviděla, ale asi tak týden před smrtí mi volal, měl přijet do Vídně, měl tam mít koncert a moc se na to těšil a říkal, pojedeme pak spolu do Blavy, on měl hrozně rád Slováky a Bratislavu a v podstatě v českých rádiích už ho nehráli a nikdo už o něj neměl zájem, ale on říkal, ty moji Slováci, ty mě ještě hrajou a chtějí mě. No takže jsme ještě telefonovali týden před smrtí a těšili jsme se, že přijede a mezi tím zemřel. Vyhnaný dostal jsem útulek v Porobě, v salaších ciziny bylo mi spáti. Opuštěn volal jsem, pane můj po tobě, pane můj jediný, nedej mi lháti. Ačkoliv pokoji volali rety mé, ačkoliv prosili o útěchu. Na hesla oboji změnili věty mé, tě jimž je násilí ku prospěchu. Krylovi blízcí přátelé, publicista a kanadský exulant Arnošt Wagner a jeho manželka, senátorka Eliška Wagnerová. Si vzpomínám na krásnou oslavu narozenin. On nejdřív udělal si obrovský večírek mezi emigrantama v české společnosti a on chtěl dort. A ten dort jsme museli před ním schovávat. On věděl přesně, v kterém obchodu jsme ho kupovali, ale těší se vždycky jak malý kluk na ty narozeniny. Eliška Wagnerová vzpomíná na Krylovu manželku Marlen. Tady ta Marlenka, jo, která je Němka a která přece jenom v té době ještě o té jeho slávě tolik nevěděla nic. Přece jenom nevěděla, jo. Takže když ona s ním měla známost, tak to bylo právě kvůli Karlovi a ne kvůli Krylovi. A to si myslím, že to on, toho on si cenil. On byl mimořádně pečlivý, byl obrovský pedant. Nejlíp se mi líbilo, když on kouřil cigarety. On měl starou špinavou, hnusnou, zabakterizovanou špičku na cigarety, kouřil do půlčiky, bez filtru. Taky finančně, že nemusel vykouřit celou cigaretu, pak druhou. A já si pamatuju, on když, já jsem spal ráno vždycky ještě díl a on sával brzo a šel do kuchyně a tam si dělal volské oka. A ty volské oka přesně do kruhu museli být. Pak vzal sůl a 17 zrníček, 22 zrníček pepře a 60 zrníček červené papriky. To pak snědl, napsal mi tam lísteček, nějakou básničku, aby já ráno to měl a šel do zahrady. A toto bylo, každý den bylo vidět tu jeho úžasnou pedantskost. Že? A tak to vzpomíná na Karla Kryla filmový režisér Dušan Rapoš. Spomínky na Karlička, jak jsme mu hovorili, medzi nami v štábe, ktorý nakrúcal film Karel Kryl do SM, sú veselé aj bolestné, sú smutno pravdivé a sú pravdivo veselé. Karel poprvé bol veľmi komplikovaná bytosť, bol to veľmi zložitý človek, by som povedal, čo sa týka prejavu, čo sa týka formulácie veci, ale všetky tieto veci, ktoré tak excelentne vyjadroval jazykovo, hudobne, metaforicky a podobne, vychádzali z jedného veľmi čistého a prostého ľudského srdca. Ako u ňa bolo nádherné, čo mňa fascinovalo, čo mňa navždy zostalo, to, čo išlo von, to bolo veľmi profesionálne. On sa vyjadroval neuveriteľne. To bola človek, táto klenot. A na druhej strane, keď ste s ním, keď vás pustil do seba, dovnútra, tak ste zistili, že je to taký ten obyčajný moravský kluk s veľmi čistou dušičkou, ktorý má obrovskú väzbu na rodinu, na spomienky, na detstvo a
v podstate nechce to až tak strašne veľa. Chcel to, aby ľudia boli k sebe hodní a aby sme zo seba nerobili hlúpe ovce a nenechali sa proste zblbnúť rôznymi plánmi tých veľkých nedotyčných v snahe byť až nebotyčný, ktorí na nás pozerajú veľakrát z rôznych veľkých fotografií, billboardov a podstavcov. Pretože je taký fakt, že po mnohých ľuďoch zostávajú iba sochy. Ale po Karlovi ostane skutočne na veľké dedičstvo pravdy, lásky a jednej veľké spravodlivosti a empatie ku všetkým ľuďom. No, Karol práve v tej svojej absolútnej úprimnosti, čistote a veľmi ušlachtilému vzťahu ako životu ako takému a rešpektu k životu aj človeku bol veľmi zraniteľný. Ako on sa vedel tak namosúriť a vedel sa tak zaťať, ale potom bola obrovská neha a nie že strach, u neho určite nie strach, lebo on sa o seba nikdy nebal, ale taká obava. Obava o to hlavne, čo s nami bude. Mne to chvíľami pripadalo, možno je to len taká moja osobná vnútorná hypotéza, ale ja som počas toho nakrúcenia aj predtým a nejaký čas potom mal taký pocit, akoby ten Karol sa nás bál ako taký otec. Ako doslova, ako, nie že on by sa pasoval za nejakého proroka alebo za niekoho, kto teraz nás spasí. To nie, to bol veľce skromný človek. Ale on sa bál, že nedopovie všetky tie pravdy, ktoré by sme ešte mali počuť, aby sme boli pripravení na to, čo neskôršie naozaj sa stalo. On sa skutočne bál toho odlučtenia tohto časopriestoru. Ako on samozrejme privítal, že padla tá zeď, že nastala tzv. Demokracia a že odrazu sa akoby skoro všetko mohlo, ale on veľmi rýchlo, určite ako dnes prvý, prišiel na to, že to má svoje dve tváre, že to tzv. Demokracia, čo nakoniec spieva aj v tej pesničke, ktorú vlastne sme vlastne jediný v podstate zachytili, to je jediný krát ju tam však, ako viete, zaspieval, tak ako, myslím, ako na video, na záznam. A tedy skutočne mal ten obrovský strach, že to všetko pôjde zase takou cestou, že v tých ľuďoch sa opäť prebudia také tie tá hamživosť, proste tam ten boj o moc, o peniaze a podobne. Ako on začínal chápať sám, že ono to nie je až tak veľmi postavené na tých režimoch, ako na ľuďoch. A čo viem, že bolo jeho sklamaním, on neveril, že by sa Česi a Slováci dokázali tak strašne rýchlo obrátiť na tú v úvodzovkách západnú dvotu. A namiesto toho, aby sme si z toho západu zobrali práve tú demokraciu, ako slobodné slovo, možnosť vyjadriť svoje city a nehanbiť sa za to, tak vtrhol sem neskutočný konzum. Ale neskutočný, tak sme sa nestačili diviť. A ktorému ľudia veľmi, veľmi plynulo podľahli a odrazu ich v jednom momente viac zaujímali hypermarkety ako čítanie poézie a nejaké duchovné slovo ako také. Čiže nastala doba takého sme, ktorá potierala paradoxne slobodná doba, ktorá nedala taký priestor duchovnú, ako to on očakával, v čom veril, za čo on celé tie roky bojoval. To bolo jeho veľkým sklamaním, lebo pochopil, že v tých mnohých ľuďoch je žiaľ Bohu zakodované to, že keď padne tá zeď, tak konečne si pôjdeme do toho Nemecka a Rakúska nakúpiť tie západné veci. Ale budú tu konečne tie obchody a tak ďalej. On z toho strašne nešťastný, si pamätám, lebo on neskutočne miloval jeden aj druhý národ. A mal v neho obrovskú vieru, mal vieru v jeho intelekt. Dobre mu to robilo, keď mu vonku hovorili, že vy Česi ste národom Komenského, ste národom velikánov, ste národom duchovna. Ako prinášate veľké duchovné hodnoty pre históriu, ako pre celý svet, ako spisovateľi, skladateľi a tak ďalej. Tomu robilo dobre, to boli krídla pre neho, keď bol vonku hlavne a tak ďalej v tom Nemecku. A odrazu prišiel sem domov a my sme si nie týchto ľudí sem pozvali, ale prišli sem hlavne manažéri. A nyní malá časť z mého pořadu o Karlu Krylovi z roku 2000. Otázka pokory. Martin Štumf? Já si myslím, že Karel Kry byl velice vnímavý a velice pokorný. Byl také věřící katolík, ale byl pokorný vůči tomu, co si pokory zaslouží. Jinak byl vstupný vůči těm, kdo ho nějakým způsobem dokázal vydrážit nepříčetnosti. Například, když v Julde Fuldě před lety bylo loučení s posledním sovětským vojákem,
tak tam byla velkolepá šau, kterou vedl Kocáb a paralelně vedle v přírodní amfiteátru byl koncert Karla Kryla. A nikdo z těch Kocábů, který tam se loučili s posledním sovětským vojákem, nezavolal Karla Kryla, aby tam přišel taky na to hlavní pódium. Na toto téma napsal Karel Kryl píseň Smečka. Už táhnou hej na holubic se zelenými křídly a klecí zbylo věru víc než snů, co v duši sídlí. Po čtvrt století mlčení a půl století strachu svou troufalostí zděšení plijeme na papachu. Po čtvrt století mlčení a půl století strachu svou troufalostí zděšení plijeme na papachu. Dešť padá na sloup morový a zamořenou hrévu. Už táhnou koně kovový z augiášových chlévů. A není kdo by vykydal, vždyť rádci samozvaní si pěstí staré zvyky dal a kradou, lžou a žvaní. A není kdo by vykydal, vždyť rádci samozvaní si pěstí staré zvyky dal a kradou, lžou a žvaní. Jak ustrašení šakaly po 20 roků hnití, my trpělivě čekali, až vlci budou sytí. Už táhne smečka nažraná do tajky hluchoněmé, my čekajíce nahrana teď o kosti serveme. Už táhne smečka nažraná do tajky hluchoněmé, my čekajíce nahrana teď o kosti serveme. Manželé Wagnerovi. Já jsem ho poznal už v 68. roce tady v Brně, když jsem s tím něco natáčel. A pak za mnou jezdil do Kanady, do Otavy, oslavovat téměř všechny své narozeniny v dubnu. A zdržel se u nás dost dlouho, napsal některé věci u nás. A dělal tam samozřejmě koncerty pro české exulanty a emigranty a myslím si, že jeho život byl úplně jiný, než ve veřejnosti je známo. Natočili jsme spolu desítky rozhovorů. Některé jsem dělal pro Svobodnou Evropu nebo pro různé exilové časopisy. V televizi jsem s ním dělal spousta rozhovorů v exilu v české televizi. To byla kanadská, teda musíš říct. Kanadská. Krajanská televize pro Čechy a Slováky. A já mám tady stovku dopisů od něho, ale on nepsal data, mrcha. Všechny ty dopisy, co psal, byly nádhera. To bylo kaligraficky krásným písmem, kreslil do toho, básničky do toho psal. Tam jsou spousta věcí, které nebyla uveřejněna. Následuje další část z pořadu o Karlu Krylovi z roku 2000. Otázka pro Ivana Martina Jirouse. Ivana, jak to vlastně bylo s tvým osobním vztahem ke Krylovi, s tvým přátelstvím s Krylem? No, to je právě velmi zvláštní. Já jsem byl ortodoxní bigbíťák, nějaký šmudla se Španělkou, který zpíval nějaký ještě česky ke všemu. Mě vůbec nebralo. Navíc já jsem samozřejmě měl oprávněnou, jak se ukázalo, hlubokou skepsi tomuto národu, který tak statečně bojoval proti sovětským okupantům a dvě roku už jim zase hajloval. Zkrátka, který mě vůbec nebral, takhle. Samozřejmě, že bych nepochybně rozpoznal ty politické kvality, já jsem si to k sobě vůbec nepustil, jako ve svý duši. No a teďko mi je dlouhá doba, v 77. roce jsem seděl na Mírově, už v druhém vězení, a už jsem měl asi
tři dny před výstupem a najednou všechno ojezda do nás líknout, filcům, jaký jsem nezažil. A prvý měla díru, já jsem vůbec nevěděl, co se mnou bude. Byl jsem na tom Mírově v temnici sám. A to je ta prdela, nebo jsem se přistih, jak si zpívárka zakryla. Prší a venku se setměl, tahle noc nebude krátká. Čili prostě, ačkoliv jsem si to zablokoval a odmítal jsem to kryla jako hodnotit pozitivně a najednou prostě někde v tom poklopu tý senkruhny, co má místo duše, když se zvednul, jak si v tom okamžiku pravdy, tak jsem zjistil, že si zpívám Karla Kryla, od té doby mám rád a pak jsme se spolu potýkali po telefonu právě v bytě Václava Havla, no a jak mu nepřijel po revoluci, tak velmi šťastně jsme se, dá se říct, zblížili. A navíc, pač, já taky trošku píšu, tak bych řekl, že dovedu ohodnotit ten Kryl, totiž nebyl jenom písničkář, to byl absolutně svrchovaný básník, protože to, co on dělá s jazykem, těch básník, které nejsou určené ke zpívání, to snad kromě Palivce, který měl jinou politiku, tady nikdo nedoved. To je prostě básník par excellence. Otázka na Dášu Vokatou. Dášo, jak jsi se vlastně zblížila jak s Karlem Krylem, tak i s Opatem Opaskem? V roce 1980, kdy jsem byla v rámci akce Asanace vyhnána z Československa, tak v té době už vlastně Karel Kryl už měl za sebou emigraci od roku 69, byl už tady 11 let, já jsem byla čerstvá a pozval si mě Opat Anastas Opasek do kláštera v Róru, v benediktinském klášteře v Bavorsku, kde pořádal takové setkání mládeže, to byly vlastně děti českých emigrantů a pro ty se tam zpívalo a dělali se přednášky. A tam byl Karel Kryl a přijela jsem a Karel říká: hele Dášo, ty jsi teďka čerstvá emigrantka, zná ještě vůbec někdo moje písně v Čechách, hrají mě ještě, zpívají mě vůbec, vzpomene si ještě někdo na mě, a byl takovej posmutnělej. A já říkám: Karle, to víš, že tě známe, teď jsme tě hráli na Průmyslovce, jsme tě zpívali a všude, neboj se, hrajem tě. A Karel: ale di, to mě jenom takhle utěšuješ. Tak jsem vytáhla kytaru a zaspívala jsem mu píseň Lásko. A Karel Kryl začal slzet, opravdu mu tekly slzy dojetím a byl šťastný. A od té doby vlastně jsme se tam zblížili v tom klášteře a od té doby jsme byli blízkými přáteli až do jeho smrti, zároveň i s Opatem Opaskem. A vlastně Opat Opasek fungoval jako táta, tomu Karlovi dělal otce, ale to byl opravdu, jakoby suploval toho tátu, on ho hrozně miloval, jednak jak Opasek Karla, tak Karel toho Opaska. A já o tom zpívám v písni Opat Opasek, kde právě tam mám tu větu: rozpoznal syna svého, a to je právě o Opaskovi, jak prostě toho syna přijal, toho Karla za syna. Co se týče konkrétně Opasek a Kryl, tak podle mě to je nerozlučná dvojice a věřím tomu, že tam nahoře někde spolu sedějí a koukají se na nás a že nás i dali dohromady, jak tady sedíme u jednoho stolu. Opat nic nevyčítá, Opat jen miluje. Rozpoznal syna svého, jenž svědomí zpytuje. Otec má syna v lásce, stejně tak jeho syn, jen duši máme v sásce a nůši plnou vin. Kryl se vrátil hned, byl strašně slavný, ale během velice krátké doby to šlo s ním dolů, protože říkal, co si myslel. Neudržel se a opravdu tepal tady do těch věcí, které se mu nelíbily, a taky z té zkušenosti z opravdový demokracie, jak my jsme žili přece jenom už na tom západě dost dlouho a já sama jsem zažila opravdu dobrou demokracii v 80. letech i v 90. v Rakousku, dneska už je to jinak, ale tehdy to bylo tak, že vlastně bychom měli k tomu mít co říct, jak by se
se to tady mělo dělat. A Karel měl v úmyslu taky pomoct a chtěl pomoct i na Hradě. A dokonce se o to ucházel, jenže byl odkopnut. A nikoho jeho názor nezajímal. Že já jsem jenom tak slyšela, že Havel mu měl říct, ty tady seš od toho, abys zpíval a ne abys kecal. Tak to samozřejmě, že se ho to dotklo. Někteří naši publicisté se dodnes obávají, že Krylovi prý k pochopení toho, co se u nás po roce 1989 dělo, strašně chybělo o něch 20 let, po která žil v německém exilu v absolutně demokratickém státě. Jeho pohled, zejména na politické dění v naší zemi, byl proto údajně vzdálený tomu, aby mohl chápat reálnou situaci. Na tyto obavy můžeme však odpovědět otázkou, jestli právě Krylův odstup zvenčí a neústupnost vůči negativům tuzemské situace nebyly jeho velkými výhodami, ba přednostmi. Konformistů, ochotných vždy vstřícně a realisticky přijímat ten či onen druh materiálně výhodných závislostí, není na naší kulturně-politické frontě pomálu. Je také signifikantní, že dodnes není známé jméno ani jediného českého novináře, který, pokud byl vůči Krylovi kritický na počátku let 90., by své odsudky jakoli revidoval a uznal, že třeba alespoň v něčem mohl mít Karel Kryl pravdu. 3. března 2014, tedy právě u příležitosti 20-letého výročí od Krylova úmrtí, například Jiří Peňáz v Lidových novinách s útočnou ironií píše, že má dosud pocit, že už při Krylově koncertu ve Vratislavi na počátku listopadu 1989 nás, cituji, vzal za ruce a z očí vymámil slzy veleduch ušlechtilého kýče. Česká duše přišla o poskytovatele velkých služeb. Otázka k nám samým by byla, jaké služby to byly a zda všechny lze považovat za stejně cenné. Konec citátu z aktuálního textu Jiřího Peňáse. Připomeňme si v této souvislosti v kratičké 6-minutové koláži, jak hodnotili Karla Kryla v posledních letech jeho života někteří naši nejznámější publicisté. Píseň Karla Kryla s názvem Sametové jaro glosuje písničkář a redaktor Jan Burian v roce 1991 slovy. To je tragédie dvojnásobná, protože to není z minulosti, ale je to, zdá se, pokus o píseň současnou. Karlovy písně a básně reflektující současnou politiku a život jsou to nejnešťastnější, co od něj znám, viz například i jeho písničku s titulem Kádrují mě. Za prvé je to okázalé a je to lež, a za druhé, jak se zdá, nemá vůbec ponětí o tom, jak náš život vypadá. Odkud si sem přijíždí, všechny pouráží a zase kam si odjíždí. Zastavil se skutečně paradoxně, podobně jako řada exkomunistů v roce 1969. A jeho myšlení a tvorba zůstaly hluboko v 70. letech. Vladimír Just ve svém článku s titulem Bilancování v lednu 1991 v Lidových novinách píše. Koho ovšem kvalitou své nové tvorby převyšuje Jan Burian naprosto průkazně, je Karel Kryl. Nejnovější špíglovsko-expresní poloha Krylovy satiry má sotva úroveň dikobrazu z 50. či 70. let, pouze s opačným znaménkem. Jeho rádoby odvážné protihradní agitky nejsou špatné, protože jsou protihradní, ale že jsou neuvěřitelně primitivní, na rozdíl třeba od agitek mladých slovenských satiriků z Bratislavy, od nichž je třeba i vám, milý Karle, učit se. A zamyslete se někdy nad tím, proč už od léta vaše texty visí v agitační skřínce Lidové strany v revoluční vedle výstřižků z Rudého práva. Publicista Jan Lukeš píše v říjnu 1993 do Lidových novin o knize rozhovoru Miloše Čermáka s Karlem Krylem s titulem Půlkacíř, například tuto větu. Pocit z neuznaného mesiáše je subjektivně stejně pochopitelný jako objektivně nepřijatelný, protože podobných mesiášů bychom vzhledem k naší historii mohli mít tisíce.
Jiří Peňáz ve své recenzi s titulem Sbor cený Kryla Tón, která vyšla rovněž na sklonku roku 1993 v deníku Lidová demokracie, jakoby Janu Lukešovi svými následujícími charakteristikami přitakával. Převládá zahořklý tón melancholika, který rezignoval na snahu porozumět této jistě zmatené a duše citlivých básníků zraňující době. A místo toho se zabydlal v pozici nevyslyšeného mesiáše, mudrujícího nyní nad lidským nevděkem. Je to na mnoha místech smutné čtení, v němž toho z bolestné poezie jeho jedinečných písní zbylo málo. Hlavně ta hořkost, která zde má však podobu jen ublížené a chorobně přecitlivělé sebestřednosti. Jeho maxirozhovor je především formou nastavovaným a obsahem rozporuplným dokladem jedné myšlenkové únavy a rezignace. Literární kritik Jaromír Slomek napsal o knize Půlkacíř do Literárních novin například toto. Hlavní dojem z četby je nejsmutnější. Legendární písničkář nemá co říci. Jeho partner, mladý publicista, se musel velice snažit, aby dalšími a dalšími otázkami natáhl text na knižní rozměr. Krylovi se přihodila nepříjemná věc. V tomto povídání sice nepojmenovaná, ale z jeho slov čitelná. Po 20letém exilu se vrátil domů skoro jako mentální dědeček sebe sama. Před koncem tohoto zbytečného veletlachu Kryl jakoby zmobilizoval svůj smysl pro formu. Neodpovídá už na partnerovy otázky, nýbrž ho nechává postupně vyslovit přes 30 jmen českých a slovenských umělců, politiků, publicistů a dalších s žádostí a ty se k ním stručně vyjádříš. To už je oddíl docela taškářský, překonávající všechny dosavadní nejapnosti v textu obsažené. 28. února 1994, tedy 3 dny před Krylovou smrtí, Jan Lukeš v Lidových novinách bilancuje. V květnu loňského roku řekl Karel Kryl do připravované knihy Miloše Čermáka Půlkacíř radikálně. Dnes svou zemi znovu opouštím. Nepatřím sem. Už jsem se rozhodl. Teď v Mladém světě číslo 8 prohlašuje. Zůstává. Dostal jsem odklad. Sám neodejdu. Nechám se vyhodit. Proč a kým? Neptám se asi jenom já. Muž, jehož slovo něco platilo, chová se jak dáma v klimaktérii.
Vojtěch Klimt. Takový ty hlasatele pokroku a publicisti tu Krylovou autoritu nakonec v očích lidí oslabili natolik, že kopnout si do něj bylo hodně snadný v té době. Myslíš po roce 89? Po roce 89. A tu autoritu, kterou Karel dneska má, tak o kterou přišel v době, kdy umíral, tak opravdu tady byl zesměšněný a dehonestovaný svým způsobem. A opravdu trvalo hodně let, než lidi si zase k němu tu cestu nacházejí. Různě se o Krylovi povídají pořád podivné věci, jakože hlavní, o co usiloval po tom 90. roce, byly nějaké vyznamenání. Přitom Karel hlavně chtěl, aby se nezametaly komunistické zločiny pod koberec, což se taky stalo. Mluví se o frustrovaném Krylovi, který nedostal řád Bílýho lva. Ale Karel byl hlavně smutný z najvěty spoluobčanů, kteří akorát poslouchali, co si myslí jejich nové ikony, a Krylovi nadávali, protože se ikonám nelíbil. Poštvali ty lidi v podstatě proti Krylovi. A těm lidem vůbec nějak, možná ani některým do dneška nedošlo, že byli zmanipulovaní. Martin Štumf? Karel nebyl takový primitiv, aby toužil po vyznamenáních. Jak jsem ho znal, tak myslím, že se dotkla jen taková prostá věc, že ten Václav Havel, který tak ho obdivoval to zotáče a tak jako docela servilně telefonoval, že nakonec jeden našel čas, aby ho na ten hrad pozval na panák. A to Karlovi chybilo. Takový ocenění gesto přátelský od pana prezidenta, to se mu nedostalo. A naplnil se jeho verš, a když ho odstřelíš, po smrti dáš mu řády, že jo. Karel dostal vyznamenání za zásluhy po smrti a to ještě zařídil Ivan Medek. Karel žil 20 let v exilu a pokud já vím, tak si velice vážil společenského uspořádání v Německu. Sociální a právní stát, demokracie. To tam všechno bylo a když se vrátil sem po převratu, tak tady postupně začal rozklad a anarchie, 5 minut zasnout a všechno se rozkrade. A Karel to velice citlivě vnímal, byl z toho zděšen a možná, že někdy reagoval neadekvátně, možná, že ve snaze nějak pohnout poměry kupředu spoustu lidí popudil, ale teprve teď po 20 letech, jak říká Vojta Klimt správně, teprve teď to dovedeme ocenit. Tenkrát bohužel ne. Karel věděl, že se musí privatizovat, že musí přijít nějaká forma kapitalismu, ale pořád říkal, že to musí právně obrnit, že napřed se musí vybudovat takový právní systém, aby se to nerozkradlo, což se nestalo. A Karel opravdu věděl, že to nakonec rozkradou, což se stalo. A já si myslím, že třeba v té knížce těch rozhovorů je opravdu vidět, že nějak moc neadekvátně nejednal, že opravdu nebyl nějaký afektovaný nebo nenávistný. Karel se opravdu snažil nějak nám ty oči otevřít, no ale my jsme o to nestáli. Režisér Dušan Rapoš. A když jsme malé národy, ale možná právě tím, že jsme malé národy, jsme o to viac ješitní. My jsme paradoxně ješitnější jako ty velké národy a nějak to, však to jsem u toho Karla presne cítil, ale i potom neskôr, že v životě u jiných lidí, kterých jsem mal tu čest poznať, to nemají rádi, když někdo vytrča tak, jako ta jedna slunečnice naozaj je nad tými ostatnými, keď nejak jako vystrkuje sa z davu. Dokonca to niektorí ľudí tak irituje, že pokiaľ majú ten nástroj, majú teda to kladivo, v prípade novinára to pero, ten notebook, ktorým to môžu zverejniť a poslať ďalej, forwardnúť smerom k národu, tak to veľakrát žalbou zneužijú a ako by chceli utlmiť veľkosť tých vecí. Ako my si nevieme, viete, ako by sme si nevieli povedať o niekom jednoznačne, toto bol geniálny, skvelý chlap, patrí mu úcta, pokora a uznanie. Nie. My v našich povahách musíme hľadať na tom, v tej mohyle dokonalosti nejakú štrbinku, niečo, čo tam predsa len nie je dokonalé, zlé, naleštené. To sú tie veci, čo tam potom sa aj písali.
Tie kritiky, to, že mu vytýkali, že robil rozhovor, myslím, s nejakým novinárom z Rudého práva a podobne, čo vôbec jemu bolo v tej chvíli úplne jedno, pretože jeho oslal jeden inteligentný človek, ktorý s ním rozhovoril, mi to potom vysvetlal. Za mnou prišiel konečne jeden rozumný novinár, ktorý položil rozumné otázky, na ktoré sa dalo rozumne odpovedať. A ja som neskúmal históriu novín v tej chvíli a nebolo to ani podstatné, pretože to bol taký chaos v médiách a tak rôzne sa pendlovalo medzi rôznymi, ako v tom mediálnom svete, že dal prednosť tomu, kto ho rozumne oslovil. Podobne ako Erike Vincovrekovej, Jirkovi Fojtikovi a mne dal tú šancu urobiť nám film, pretože nám uveril a sme ho dali koncept, ktorý bol pre neho priateľný a ho vyjadroval, tak takisto rozhovor iným ľuďom a iným ho nedal. Lebo proste sa bál, že skreslia to, čo on povie. To, na to sú veľmi jednoduché odpovede. No raz, keď sme sa tak bavili, že skončili tí bolševici, teraz prídu takí tí noví a podobne, a on tak rozjímal, on hovorí, že Vytušanku, ja si jenom bojím, že víš, tí bolševici, oni v princípu, väčšina z nich, to bude takové pitomci, oni sem tam sa to dalo oklamať, čak ako, proste však víš, ak ste to dali medzi žádky a ty filmy majú, a rôzne metafóry a tak, ale oni niekdy to ako přikyvili, niekdy byli hajzlové a niekdy přikyvili na veci, ktoré byli v podstate proti nimi. Ale ja mám takový pocit, človeče, že teďka přijdou fakt profici. A oni to, jednak to ekonomicky zhrábnou všechno. Budou to kluci, ktorí vidí pět jazyků, mají ako niektorí mají ako dve univerzity, ako sú to sofistikovane si to celé vymi postavia, bude to mať perfektní scénář i režii a ten národ sa im nenazdá a zrazu o všetko príde, už nič nebude české a slovenské a ešte im bude musieť byť za to povďačný. Tak si hovorím, človeče, ako ne, tak to je faktom, že ten svet je v tom, tam sa smial, si pamätám, ale ako, no není to popukání, že vlastne, jak to celé chodí, že vlastne jedna vec, ktorá bola hrozná, s ktorou sme sa toľko rokov bojovali, teraz ju vymení niečo v takom, ako na lepšej káre, ako na v lepších šatách, lepším jazykom, s elegantným úsmevom, s veľkým darom diplomacie, ale v princípe, tiež nie slúžiaci ľudia pre ľudí, ale ľudia, ktorí slúžia len teda tej mamone a svojim ziskom. Čiže to boli veci, ktoré on fakt cítil. On to videl, kto nastupovalo. On videl, ako sa rozbiehajú už tie privatizácie a tá banka tomu a to a tá Škodovka tomu a to nie Fordu, ale Volkswagenu. Mali sme tie debaty samozrejme takéto. A on, keďže bol neskutočne sčítaný a vzdelaný človek a veľmi podrobne, detailne všetko monitoroval, pochopiteľne, a tiež samozrejme hľadal jazyky perfektne a tak ďalej, tak tým pádom mal prehľad. Takže dal nám isté poučenia. Nie všetkým sa priznám, sme tedy verili. Ako my sme tedy... Ako nechceli sme veriť, že by to mohlo až tam prísť, kam to prišlo a čo ten Karel naozaj predpovedal. Že naozaj nabehneme na tú smyčku toho konzumu, ktorý však to cítime všetci, je príšerný. V tejto chvíli je príšerný a ja len verím, že sa z toho postupne nejak... Keď už nie my, tak prebo aspoň naše deti nech sa z toho vymotajú. Idyla je vylhaná, jak Praha Karla Plicky. Lže požehnání pohana, byť znělo katolicky. Tma v ubikacích bojarů a mraky nad Žižkovem. A Gauner vzdychá po jaru a vraždí ducha slovem. Rum do odlívky s váliem a dojati až k pláči. Jsme šťastně, když si nalijem, a jedno, kdo nám stáčí. Zbor ropuch zpívá rekviem, jsme s nimi na prameni. Ač se lží, ještě nežijem, jsme s pravdou rozvedeni. Svobodná Evropa razila na počátku 90. let pod vedením tehdejšího ředitele Pavla Pecháčka velmi prohradní politiku a Kryl, ač nerad, musel z redakce odejít. Co na to Stanislav Gilan? Víte,
ona, Slobodná Európa, potom ku koncu jeho života, to už bolo napätie, viete, s Pecháčkom, tam vôbec nebolo nejaké spojenie. Viete, oni sa už nebavili, lebo keď Pecháček s ním rozviazal ten pracovný pomer, nie on, ale aj Američania a takže, že to bola kolektívna vina. On bol úplne zhrozený z týchto ľudí, viete. Naše posledné stretnutie bolo 3 týždne pred jeho smrťou. To sme sedeli celý večer spolu. On mi rozprával, že čo všetko je v Slobodnej Európe, ako to tam vypadá. Nebol spokojný. Mňa zaujímalo, ako je to doma v Československu. No a to už bola kapitola sama o sebe. On mnoho ľudí neuznával, ako napríklad prezidenta Havla. On hovorí, že tá skupina okolo neho a tí ľudia okolo neho, že to sú vyžírky a že sa spájajú s komunistami, s Šalfom a tak, a že bez týchto komunistov by sa neboli dostali na hrad. Viete, a ja som toto nikdy nemohol čítať, lebo to nikto nenapísal. Ale tak to bolo. On hovorí, že komunisti sa vlastne od tej moci vôbec nedostali preč. Že oni ovládali všetko, oni privatizovali všetko, lebo oni vedeli, kde sa nachádzajú hodnoty. Stali sa zrazu boháčmi. Tie podniky a fabriky si kúpili a potom to rozpredali všetko a zničili. No jeho skoro šlak trafil z toho, on to neznášal. Viete, že on to veľmi kritizoval a týchto ľudí verejne označoval za darebákov. No a potom títo ľudia, ktorí mali v rukách médiá, oni ho likvidovali, kde len mohli, viete. Vojtěch Klimt. Tam bylo velký neštěstí to, jak nikdo neřešil ty opravdu ty závažní zločiny, které se děly, nad čím se mávlo rukou a jakože se začalo od začátku, ale začalo se s těma lidma a když nepotrestáte aspoň symbolicky nějaký zločin, tak samozřejmě ten zločin nepřestane existovat, ale bují do takových podivných dalších věcí. On se zlostil sám na seba. Teď hovorí, jak se mohl na to naletět a s Gotom zpívat tu hymnu na tom Václaváku. On byl z toho zhrozený sám zo seba. Hovoril, že Ježišmarja, oni by ma zmanipulovali, viete. Co nového říct si k tématu Karel Kryl a hudba? Vojtěch Klimt? Tak není asi nic nového, že Karel napsal řadu velmi výjimečných melodií. Hodně se zapomíná na to, že Karel byl hodně všestranně zaměřený, co se týče hudby. Jeho zajímaly všechny možný žánry a hodně se v nich orientoval. Miloval Billy Holidayovou, miloval blues, ale vyznal se. V té svobodné Evropě v podstatě zajišťoval nákupy novinek z oblasti rocku, jazzu a jeho pořady na svobodné Evropě se stávaly kolikrát z absolutních novinek, které lidi slyšeli poprvé od Kryla, jako byli Queeni. Karel dělal také ve svobodné Evropě takzvaný ostrý padesátky. Padesátky se tomu říkalo, protože ty pořady trvaly 50 minut. A v těch ostrých padesátkách Karel vysílal heavy metalovou i nejtvrdší rockovou muziku a spousty metalistů dneška na to s láskou vzpomíná, že slyšeli od Kryla jako první ty písničky. Měl hodně rád i vážnou muziku Ravela Rachmaninova. Ve svých pořadech tyhle ty věci používal jako podkresy. Miloval třeba Vangelise. Taky když tady dělal svůj pořad poezie v 90. letech, tak původně tam byla hudba od Vangelise. Velice dobře to s tou Krylovou poezí kontrastovalo a natočil tímhle tím způsobem všechny ty další poemy, jako Zbraně pro Erato a Sněhurku v Hadřících. Martin Štumf. Karlovi nabídli roli číšníka ve filmu Šakalí léta v 90. letech. Číšníka, který pronásledoval rockovou hudbu. A Karel tuto roli rozhodně odmít s tím, že on, který celý život tuto muziku propagoval, nemůže ani žertem hrát někoho, kdo ji zavrhuje, odsuzuje. Otázka na Dušana Rapoše. Vy jste po natočení filmu Karel Kryl, kdo jsem, chystali ještě nějaké další projekty s ním? No to mě velmi ľúto, lebo my jsme chystali ten další projekt, který mal být, to mali být také, jako my hovoríme Slováci, také krčmové pesničky. Také veselé. Sme si povedali na Karličku, ako teraz urobíme niečo veselé. Hovorí, jej, to je dobrý nápad, však ako aspoň nebude mysleť na to, že mu bolo dosť, tedy sa zle cítil zdravotne a podobne. Trošku sa o to aj odputám. Mám porobených a pomenených, niektoré mám také modifikované veci, ako sa hovorí z ľudu, pesničky, ktoré
by sme nakrútili v nejaké dobrej hospudke alebo v nejakom sklípku. Zoberme zase takúto partiu príjemných, milých ľudí. Však nakoniec, keď pozveme ozajstných kamarátov, aj tak nás viac nebude ako 10. Takže nás bude 10, možno 12. No a natočíme niečo veselé, aby to stále nebolo také vážno smutné, aby to bolo trošičku také, čo ľudí prebere, čo ich naučí zase veselosti. Písne Karla Kryla vždy miloval a hlavne ve svém jinošském věku i často zpíval také undergroundový básník a hudebník Milan Záviš Smrčka. Požádal jsem Závu, aby speciálně pro tento pořad složil verš, případně píseň. Bratříčku, zavírej vrátka. Poslouchal jsem Karla Kryla, hlava se mi zatočila, kolena se podlomila, jak si na mě vystrčila. Upadl jsem do bezvědomí, máš mě holka na svědomí, ale díky básníkovi procitl jsem jako nový. Karel Kryl, ten za to může, že mám tváře zas jak růže, děkuji ti, Karle milý, tvé písně mě zachránili. Děvče jsem pak vyprovodil, na hlavu jí pytel hodil, končí tahle píseň krátká, bratříčku, zavírej vrátka. Bratříčku, zavírej vrátka. Vzpomínka na Karla Kryla. Rozkradeno u nás všecko, od Polska až po Německo. A tak nám tu pouze zbyla vzpomínka na Karla Kryla. Manželé Wagnerovi. Byl i velmi politický člověk. A ta politika, která se tady dělala, tak mu ne ve všem a vždycky byla po chuti. Tadyhle zrovna Arnoš našel jednu takovou kartu. Tohle to je rok 92 nebo 3, já nevím. Já už to nepamatuju a z tohohle toho, co by si řekl, to je jako vlastně... Dva asi, no. Ale v každém případě prostě je to jeho novoročenka, kterou psal do Kanady. A tady, že píše, hydra zdechla soju s poddrnem. Aleluja. Milý Arnoštko s Elízou, tak jsem 14 plných koncertů protestoval proti Dinsbírově politice a proti Šustrovi. To byl tehdy velvyslanec v Kanadě. Poté prezident slovenský. Egona nasral, teda Lánského, že jo, a tak dál. Teď mám interview pro Roďasa, ale i pro Lidovky. Dělám kravál, ale moc účinku to nemá. Páni se držejí koryta, zuby nechty. Těším se na konec dubna, počátek května. To se snad uvidíme v Kanadsku. No, přeju dobrý rok jedna, po věčných časech máme vás rádi, Karel a Marlenka. Z toho je vidět, že on opravdu se angažoval a že to dělal velmi vědomně, že si myslel, že přece jenom tedy tu svou známost a ten vliv, který bez pochyby mezi obyčejnými lidmi měl, zúročí tím, když bude ingerovat do té politiky. Filmový režisér Miloš Zábranský, autor filmu Občan Karel Kryl, natočeného v roce 1999 a v České televizi odvysílaného s notným zpožděním. Mám takový dojem, že spíš myslel na ten národ, spíš myslel na lidi, aby si věci víc uvědomili, a on je potřeboval provokovat, on potřeboval jako je skutečně pozvednout. On vlastně se snažil už ne vytvářet dílo takový, aby říkal, já jsem tady, jako já tohle umím, já vám složím písničku o lásce. Ne, on opravdu myslel úplně jinak. On chtěl provokovat, on chtěl těma písničkama vlastně politicky šťouchnout do období, který měl pocit, že není takový, jaký by mohlo být. On byl schopen právě spoustu věcí předvídat. A předvídal ty věci už v roce 68 a ku podivu se mu povedly i potom v roce 89.
Režisér Dušan Rapoš. Ten Karel, tam byl celý život neskutečně nebezpečný v tom, že ty věci zpěval s absolutnou přesvědčivostí a ty věci prostě, či se někomu páčilo, nepáčí, išly přímo z jeho srdce. To byl takzvaná tvoja priamočiara, výpověď umelca, filozofa, básníka k člověku. Michal Bystrov říká, že vlastně on paradoxně, Kryl tedy, viděl jasněji díky značnému odstupu. No, je na to kus pravdy. Samozřejmě ten odstup v jistých věcích mu pomohl k takému nadhledu, určitě nadhledu, protože nebyl v tom tak ponorený. Čiže nezamotal se do takých tých takzvaných kamarádských sietí, ľudí, ktorí si potom vždy niečo pripravujú. Viete, ako také tie konšpiračné zostavy rôzne, či už slúžia také idei, alebo čo všetko majú ako za ľubom, to je ako relatívne, ale on tým pádom nebol v tej skupine. Čiže on keď došiel, to on sa posledne ako odišiel s tou kytarou preč a s tým, čo hlásal, tak v podstate tam bol samozrejme prostredí, ktoré mu umožnilo v tej slobodke to nejak interpretovať, ho bušiť do toho a tak ďalej. Ale emotivně a z hlediska nějaké té spoluobčanské empatie, oni byli neutrální. Stavili se k tomu, že ano, v poriadku, však na to slouží a tak dále. Ale to s nimi nějak až tak ty domáci neprežívali. A tu se vrátil zrazu a samozřejmě nadviezal na tie veci. Tie prvé okamihy boli, že on to aj spomína, tie boli veľkolepé, tie boli úžasné. Tí ľudia, neviem, že si privlastnili až, ale celého si ho, ako sa hovorí, znovu si ho pritulili ako na srdce, ale možno to bol práve ten dôvod, prečo v jednej chvíli ten Kryl začal byť trošku nepohodlný. Lebo on, tým, že bol neúrytne populárny, to ľudia ho fakt mali radi, ako to nie sú ľudia príjemní pre politikov napríklad. Lebo, viete, ten človek potom niekde zahlási niečo nejakomu národu a čo keď ten národ bude veriť viac ako tomu politikovi? Alebo nejaké vláde, alebo nejakého parlamentu? Viete, silná osobnosť môže mať väčšiu silu jeho slovo ako celý parlament, ak je to osobnosť formátu Karla Kryla. Stanislav Gilan. Ja som bol na dovolenke na Mauríciu. Vrátil som sa a potom mi moja žena hovorila, že niekto volá, ale to je Nemka, že ma hľadá ráno o 7 alebo o pol 8. To je nejaká Marlene. No ale ona potom zavolala o pol 8, ja som musel vyletieť zo sprchy a ona sa ma pýtala, že či už som počul, že Karel zomrel. Ja som bol úplne hotový. A mi popisovala úplne do detailu, ako to bolo. On prišiel z Prahy a ona mu navrhla, že ideme do jednej italskej reštaurácii. Karel tam prišiel a mu bolo špatne. On povedal, že on nebude už ani jesť, že ho boli rameno. A on si myslel, že to rameno ho boli od toho, že jak sa vracali autom, že mal otvorené to okno a že do toho prechladol. No. Objednali síce jedlo, ale potom vstali a odišli. Išli k tomu bytu, že to muselo byť tak 200-300 metrov, on zrazu padol. Bol bezvedomý. Tam bola telefónna búdka nejaká, no tak ona hneď volala, aby prišla záchranka. No ale on sa potom nejako pozviechal, aj vstal, išli zasa kúsok ďalej, potom druhýkrát omdlel a odpadol. No a zasa sa prebral. Potom pred vchodom do bytu, potom už odpadol definitívne. No ale potom prišla záchranka, oni ho naložili do záchranky a ho zobrali do tej nemocnice Rex Izar, to je univerzitná klinika. Tu robili koronárnu angiografiu a ten infarkt tým balónom otvorili, takže to srdce už potom celkom dobre pracovalo. Lenže on bol dlho bez kyslíka, no a mozog mu potom už odumrel, no, v tom čase. Tak to bylo. Toto mi povedala Marlene. Opat Opasek vlastně zařídil, aby Karel Kryl ležel vedle profesora Patočky. Marlene se stěžovala, že oficiálna Praha nemala na ňom vôbec nejaký záujem. Keby sa nebol Opat takto zachoval, a on sa zachoval krásne, viete, tak Marlena by bola donútená pochovať Karla v Mníchove. Ona sa rozhodla, teda pre tento nezáujem, že ona ho pochová v Mníchove. A že už aj našla si miesto pre neho. No a ja som jej hovoril, Marlene, to počúvaj, tu je niekde nejaká chyba, ktorú treba odstrániť. Prosím ťa, daj mi číslo na Opata, Opaska. Ja som potom zavolal Opatovi, no a Opat povedal, povedz Marlenke, nech doveze Karla do Břevnova,
že bude ležať vedľa profesora Patočku a že aby som mu okamžite povedal, čo na to povedala Marlén. No a ja som potom zavolal Marlén, hovorím, počúvaj, Marlénka, Mnícho, prosím ťa, odvolaj. Karel je český básnik, ktorý patrí do českej zeme, to musíš pochopiť. To ona pochopila veľmi rýchle, viete, že Marlénka nie je hlúpa. Tak to bolo, no. Vojtěch Klimt? Vlastně to, že se tady z oficiálních institucí nikdo o to nezajímal, to hodně souvisí právě s tím, jaká byla atmosféra tenkrát kolem Karla, když umíral. Dneska mi to lidi nechtějí věřit, ale Karel opravdu byl natolik dehonestovaný a zesměšněný, že tady ty instituce se k němu nestavily moc přátelsky a v podstatě jediný sociální demokrati, který si ho přivlastňovali, tak vykřikovali Slavín, Slavín a to byl jediný zájem. Co říká Dáša Vokatá na to, že tehdejší vládní garnitura nebyla schopná zareagovat na Karlovu smrt? Nebyla schopna zareagovat a dokonce mě i docela, mi to přišlo líto, že nepřišel prezident Václav Havel na jeho pohřeb. Poslal pouze věnec a vlastně tam byla jenom taková pentle Václav Havel, ale ani tam nebylo věnování. Bylo to takový divný, takový smutný. Prostě kašlali na něj. Básník a rocker Ivan Martin Jirous v pořadu o Karlu Krylovi z roku 2000. Dáša Vokatá, s tou nyní žiju, tak měla ke Karlovi Krylovi velmi blízký vztah a vzala si dovolenou a složila píseň o Karlovi, kterou měla hrát po boku opata Anastáze Opaska, mimochodem na kytaru, kterou jí opat koupil. Nás nepustil ani do kostela, ten pohřeb byl tak strašně zmanipulovaný a k hrobu už vůbec se naša tam nespívala. Což kdekoliv to zpívá, tak toto podotýkáme. Ta píseň zní takto. Podotýkám, že neumím zpívat. Praska, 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 tiše stará skříň. Praska, že je zas o jednoho míň. O jedno, co srdce puklo mu. Že zabloudil zas po letech domů. Že puklo z toho srdce jednomu, co zabloudil zas po letech domů. Rodná hlína tvoje tělo přikryla, rodná hrouda, o níž exilu si snil. Země macechou se stala prokryla, macechu svou miloval Karel Kryl. A jak již Magor zmínil, tak já jsem vyjížděla ve 4 ráno z Vídně v noci autem s kamarádkama s novou čerstvou písní, kterou jsem složila Karlovi Krylovi na pohřeb a jela jsem s kytarou, kterou mi koupil Anastas Opasek. Přijedu tam, do kostela mě nepustili, vyhnali mě, stojíme venku, jeho nejbližší kamarádi, byl tam Ivan Binár, Peťka Podrázky, oni kdysi ještě dávno hrávali spolu v divadle Vatrlo v Ostravě a byli za to zavřený. Byl tam Jarda Neduha, nejbližší všichni kamarádi jsme stáli venku a kostel byl plný politiků. Takhle to bylo nějak zmanipulovaný ten pohřeb. A tak Magor říkal, víš co Dášo, když tě nepustili do kostela, tak mu to zahraješ aspoň u rakve. Tak jsme šli k tomu hrobu. A stáli jsme tam, čekali jsme tam asi hodinu, než ty řeči tam odkecají ty politici. No a když přicházel ten smuteční průvod s tou rakví, tak nás od toho hrobu mě a Ivana Martina Jirouse vyhnali policajti, že tam nemáme co dělat. Z rozhovoru s Eliškou Wagnerovou o Krylově vztahu k obyčejným lidem i k některým českým mediálním hvězdám. A co je pozoruhodný, že prostě úplně obyčejní lidi, že ho do dneška teda mají hrozně rádi, jo? Možná, že to pro tu pražskou kavárnu je právě signál pro to, že to je špatně, že jo? To já nevím. To je taky možný, protože oni někdy jsou příšerně snobský. Karel, jestli něco nebyl, tak nebyl snob. Jo?
nebyl snob. A řada z těchto, co jste jmenoval, jsou snoby. A nebo mnohdy teda si na to hrajou. Inklinujou k tomu. A to je mi z duše protivný. Jo, z duše protivný, jakmile teda někdo začne tyhle pózy. No a v tom ten Karel ale nikdy, nikdy prostě se do této pozice nedostával. A v tom je veliký rozdíl mezi nima. A ten snob, to je vždycky prostě ten potom se pohybuje v rámci nějakých dobou vymezených hranicích, vymezující přijatelná pravidla pro určitou vrstvu, ve které on se prostě no. pohybuje a kde teda platí jistá prostě pravidla. No. Tak to je asi jako magor, že jo? Dobře, to je ještě víc teda ten magor. No tak OK, tak toho ti snoby taky by těžko mohli označit za asi umělce, jo? Nebo asi to i si myslej, neřeknou to nahlas. Protože zase ten magor tím, že teda se tady strávil tolik těch let ve vězení a tak dále, tak se bojejí. Jo, tak se bojí. Zatímco ten Kryl v jejich představách si utek pohodlně na západ a tam si žil pohodlný život. Že to nebyl pohodlný život vždycky. To oni už nevědí, jo, nebo vědí moc málo. No. Básník a rocker Ivan Martin Jirous v pořadu o Karlu Krylovi z roku 2000. Ty jsi byla, že tady říkal, že tvrdím o Karlovi Krylovi, že národní bar, to je pravda, protože můžeš přijít do sebe zapadlejší vesničky na Vysočině, kdekoliv. Začnou se zpívat krylovky a zpívá celá hospoda. Karel Kryl v rozhovoru s Karlem Vepřekem nedlouho před smrtí. Sametové jaro bylo varování odpouštět bez toho, že by byla projevena účinná lítost. Věta nebudeme jako oni byla tou první pohřební záležitostí. Ve chvíli, kdy se opustí zločin, nebo třeba trestu, to je tak. Třeba, aby prostě bylo objasněno, kdo něco ukradl, kdo někoho zabil. A bylo naprosto jasně řečeno, tito lidé za to mohli. O tom jsem hovořil od začátku. To byla doba, kdy se vlastně ten moloch znovu zakopal. Ta křivárna se znovu legalizovala. Když to nebylo tolik vidět, to jsem varoval předtím. Domnívám se, že jsem nevaroval do celosvětě. Vše zalito svitem i neony měst. Tři vteřiny ticha, v nichž umlkly zbraně. Svět pohrdl citem a táže se hvězd. Proč proroctví lichá jsou podobna hraně? Gloria nezní, klímu drci v krytech a Herodes bdí. Gloria nezní, jsou střepiny v bytech u rozbitých stí. Je tichá noc svatá, v níž nepadá sníh, a šílenec svět řekou bláta se brodí. Je slepý a hmatá po ořízkách knih. Snad po stovkách let znova Kristus se zrodí. Glorie zazní a přeroste tráva přes písečný vír. Glorie zazní, buď na nebi sláva a na zemi mír.